odešel hráč číslo 3, Vojta Marek, a hráč číslo 7, Tomáš Nezbeda. A na hřiště nastupuje David Kulhánek číslo 10 a Miroslav Rychecký číslo 14. Vnímáte aspoň. No to, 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 to se ti vraje pod kůži. To právě, že tady vnímáme, ono to nemá izolaci, rozumíš, jo? No jo, hlavně puste tu časově, jo? Ale dneska to uspěl jenom soupeře. Se dobrý. Shut up!
Tak já jsem tam říkal, já jsem ho třeba mluvil s kolegou Zákovým, a oni říkali, že právě při dobrý konstelaci může být to, že můžou postupovat zápasy do konce přímo často. Či to bylo jako 6, ale počkej, ne, vlastně ne, 3, jasně. Tady si by to vzali a on říkal, jo, jo. I hosté jako jsou doma taky pobraný, a i kdyby měli zárok spadne. Železnice. Jo. Čili to byl prostě pro mě historický úspěch, že já jich že jich to riziko postoupí. Asi bylo v rámci kraje, okresu celá historická záležitost, protože máš Rčí a Hořice. Jo, já taky si nepřeju, aby ty Hořice spadly, protože pro nás to je derby, že jo. A teď se kdyby tam ještě ta železnice šla, tak to jsou prostě derbíčko jak slině. A máš, jak to říkáš, Rčí, Hořice, železnice, že jo. No. Ještě tam jsou namočený ty. No, hele, oni teď vyhráli, to se tady strašně pomohlo, mají 33 bodů a mají ještě někdo tam má 33, nebo 34. Je otázka, jak budou hrát, proto to vyhráli v týdnu, dohrávku. Jo, ale dohrávku v týdnu měli. Ještě mají jeden zápas dobrý. Ještě mají jeden zápas dobrý, jo. Tak by to vždycky mohli skinout, jo. Dneska hraju za Vyškou. Dneska mají? Doma? Průvruška. Doma? Jo, doma. Se nejde tomu pohovovit, jo. To měla startovat daleko líp. Zpátky, zpátky. Co? Tohle vám nevadí, jo? Co? Ta znělka. Ta znělka vám nevadí, tohle to, jo? 52. minuta. Na 8-0 zvyšuje hráč číslo 9, kapitán týmu Jakub Loner. A kdyby jsme složili něco... Co říkáš? Já říkám, že kdyby jsme složili nějakou místní znělku, tak není problém. No ne, ne, tak jako, víš co, tak... Já, ale Petře, já nemůžu zpívat, já nemůžu hrát, ale já to odmoderuji. Jakého muzika to tady nemáme? Nemáme právě, jsme to leví, ty vole. Kdyby Tomáš Marku něco složil, nějakou písničku. Ne, naši znělku nějakou, víš? Nemáme žádného toho, vidím muzikanta. Jirinka. No jo, to bude rap, ale to je pravda, no.
ale on čo, čo musel žil písať, on jako o to umí, fakt ten rap, a on to, máma mu vzala, tak to složil, ty vole, to fakt jak mi stavili kupou, jako to, no opravdu, jako pěkný. No tak může to dělat, když si ho myslí v nějakým rozpoložení. Jo, to myslím si, no, to je jako vyšlo. Nechat to dát tomu, já se znám s tím, s kapitánem. Fakt? No, tak to je. Jsi ho potkal? Ne, tak se známe, tak ještě tak se nějak. A nebo by to ten, nebo tomu Slovákovi to je, jak se jmenuje. A to skáčeme, ale naraz, jo? No. No to bude stát si jenom 200 tisíc, ale... Uděláme o dotaci něco. Mimořádně. Co to máte, ano, tak... Takže mají ten, že jo, má, jak byl to Midžově v pátek, tak Midžov má svoji. Myslím, že i Chlumec má taky jo. Svoji. A Chlumec, to, člověče, to už mají toho, to jim skládá taky nějaký... Tam, ne, tak jako, co, tady, co, to, jako co? No. I tohle to proč by to mohlo být? Já si nechci úplně říkám, jestli převodu se třeba tolik hrát nebude, že jo? Tyjo, dobře, ale to je zpátky. Tyjo, tak oni chtějí už rozhodčím, jo, to musíš tu bolí, ale na mládež už pak se nic není, ale to tady teď jsme... Počkej, to... jak to je tady pravidlo? 3 roky? To znamená Miletín, no, no, když jsi... postupoval, měl. Tak předtím měl někdo. No, no, měl, ten rok měl, no. Já nebo 3 roky. No a hele, jsme sice OZPčko, OZPčko taky nemáme, OZPčko, musíme se jenom za nějakou ruce končit, že jo. Když máš OZPčko, můžeš pozádat krajský turnaj, že jo. No, v okrese, tam už taky rozhodčí, to se nám máliš nejezdí vůbec, jo. Takže co, tak jako, tak semka, to jsme se dovolili koupit, tak píska z záčka, takže chodí se na výš, až nějaký za, no má to platím, to má se to platím. Takhle na rovinu prostě že to je volný čas, tak prostě si... No samozřejmě, no. Hele, já jsem říkal, půjdete, dávám prachy. Půjdeme. No tady, moc tím paušálně nechce, že samozřejmě. Ale když ti dostanu ty peníze, co pískal, prostě tady ten, Lukáš, ten zberu taky, jo. Tak jo, dostaneš prachy. Myslím, že to není nic, co by nemohlo být, že? Víš co, aspoň zase se zapojit do té stránky. Čeká co? Pojď Miro, vítám. No jo, tam teďka mi dají to. Počasí pěkně ročnej ten Blážák. Pojď, ale! Thank you.
U nás, jo, jasně, tak hlubočně. A Luky. Jasně. A ještě někdo? Jo. Jako za co už seš ty žlutý dávat, ty vole? Drž píču, ty. Myslím si, že dostal do toho, že jsem se mu nikdy dohodl. Jo, bez myslí. Jo? Protože on krátce nedobrždil, ale to si prostě není upřel. On tam možná trochu nekontrolovaně. Thank you.
třídě by taky kluci měli daleko víc prostoru. Ty kluci třeba, co hrajou, tak měli daleko víc fotbalu, jakoby fotbalovosti, protože, no, protože tady se třeba, na tom... Já jsem říkal, proč si nemám problém. Já jsem člověk, který vydá všechny aspekty, dávám si plusy, minusy a vidím dál už ostatní, než někteří lidi, jo. Já si vím, že s tím mám problém, já to mám celý práci, jo. A moje pravda se třeba projeví za půl roku, jo, a to už je třeba pozdě, pak se nikdo nechce znát k tomu, jak to někdo myslel. Já říkám, jo, chlapi, nemám si problém, a zvlášť všichni pro a proti, a když do toho půjde, tak si uvědomuji, že to musím nad ním postavit. Když to tak bude, nemám si problém, nemám. Tak počkej, tak bude to první, co bylo, jo? A to zůstává. Ano, a k tomu si jde. Trunda nahoru, odvar dolů. Odvar dolů. A trunda nahoru, jo? A hory místo Máry. A půjdete průžníci? Jo, a hory místo Máry. Hory, Horáček a Mára, jo? To závaž tady, Jo, hele, mám, že to řeknu. Kuba, to bude! Kubo! Šedesátá devátá minuta, domácí střídají, z hřiště odchází hráč číslo 15, Jiří Odvárko, hráč číslo 9, Kuba Loner a hráč číslo 6, Marek Vágenknecht. A na hřiště nastupují hráči. Číslo 12, Lukáš Nezbeda, číslo 17, Martin Kruneček a číslo 18, Pavel Horáček. Já jsem vydal pomanu za 500. Tak přemýšlím. Je konečná je to. Když to bylo roky čtvrtý, to bylo 14 dní, ne, minulý týden. Jsme v té teplici, která tam taky pěkně smažila. Jo. Aha. Pěkně neděli to bylo. Začne zpívat ten Patrik, tak už ani spíš tak, ne? Tady začíná, že se vám Máte něco, jo?
72. minuta. Na 9-0 upravuje skóre hráč číslo 5, Martin Kic. Takže chlapi, 18. 18 byla to hráč. No jasně, a ten je místo brankaře, jo? Tak, výborně, dík. Já právě jako vždycky jsme se spolu dostupné, tak už tam nešel. Říkal sám, ale. Pojďte, 73. minuta, hosté střídají, ze hřiště odchází brankář, hráč číslo 20, Patrik Chrpa, a nastupuje hráč číslo 1, Jiří Havlík. Na noha.
Krásnej balo. Neprcejte, ty vidíte 9-0, ty vole, myslíte si, že všechno vám jde, ty vole, to je smysl. Ty tak to prostě zakopají, to je hodně. Ne, to tam majmulo. Ne, nabíjí ta, víš. Jo, tak ne. Jo, tak já to teda zkazuju vždycky všechno. To jo, ale já jsem myslel právě, že... No, kromě kamery. Taky můžeš říct to, že to zesilováš. To tam je napsané zásuvky zase nám pít očovi či dneska. Co? Si nedáš? Jste je u tebe? No to taky. A já si doma? Rumaju. Doma si dáš? Ne, já to nepiju. Nepiješ? Nemá, nemá, nemá,
já nevím čeho. Já to dostávám novou, oběhne do 4 větna, tak ať udrží balon na nohu. Pěkně. Bral Boleslav za to. V Benátkách taky. Třetí minuta, hosté snižují, autorem branky hráč číslo 9 Jakub Kocourek. Sedmá minuta.
desátou branku domácího týmu a upravil skóre na 10-1. Přítil hráč číslo 5, Martin Kic. CD a měl jste jako myslel si, že to OK, že jo, divize jedna, ale... Jo, takže jako... Mladší dorost hraje... Jezdí ta 17 jezdí s 19, že? No. Tak? A zase 16 s 18. A ty hrajou jako by to B. Když na Tomáše nebo tři Jablonec to hraje normálně, že? No, jasně. Tady dneska, že to jako je úspěch, že to nikdy nehráli. Jo, to je možný, že? Takže v tuto chvíli hlavní rozhodčí Kamil Lachinský ukončil mistrovské utkání 29. kola mezi SK Mladé Bělohrad a SK Sobotka. Domácí zvítězili 10-1. Po poločase 7-0, když branky dával Kuba Loner, nezbere Tomáš 4x, Jirka Odvárko, Marek Magenknecht, Kuba Loner a 2x Martin Kic. Za hosty snižoval v 82. minutě Jakub Kocourek. A než se rozjedeme domů, pojďme si připomenout, co nás čeká v následujících 14 dnech. Takže příští víkend 10.11.6. se na domácím hřišti nepředstaví žádná naše kategorie. Jenom upozorní, že co se týče našeho A-mužstva, tak v neděli 11.6. hraje od 17.00 s Náchodským Véčkem. A hraje na hřišti Náchod Hamra. Dále upozorňuji na 14.6., což je středa, naše dvě mužstvo nastoupí v Hledíně od
17:00 ve finále